minulém videu jsem získal ten nejlepší enchant v Pet Simulatoru 99. Každopádně otázka zní, dokážu získat i novýho Huge v Pet Simulatoru 99 a ten nejlepší způsob vám dneska ukážu, protože v dnešním videu se na to podíváme. Takže dejte like, odběr a pojďme na video. Každopádně ještě předtím, než se vůbec na něco prvněm, tak bychom se možná mohli jít podívat do poslední lokace, kde je aktuálně Recon Farmy, jak si můžeš všimnout. A když půjdete úplně sem na kraj, tak zjistíte, že tady jsou dvě takhle značky a je tady Preston. No a pokud by vás zajímalo, co tam je přesně napsáno, tak tady vidíte ten screen, že tady tam napsáno Preston byl tady a nejvyšší skóre 7,5 z 10 Connor. Connor je vlastně vývojář z Big Games týmu, jo, takže předpokládám, že na dalším levelu bude nejspíš nějaká hra asi házení Prestonem nebo tak něco, nebo možná něco z tu, jakoby toho, abyste flipnuli Prestona takhle na hlavu, jo, těžko říct, já vůbec nedokážu říct, co by to mohlo být, možná to je zase nějaká indicie k tomu Prestonímu shopu, o kterém já jsem tam vlastně taky nikdy nemluvil, takže bychom rovnou možná mohli se jít na něj podívat, jenom teďko kde byl ty brďo. No nic, pojďme se tam podívat, nejspíš tam něco třeba najdeme novýho, možná, že to byla fakt nějaká indicie k tomu. No a kde to je, kdybyste vůbec nevěděli, kde to je, protože, no i když určitě už jste minimálně jednou slyšeli o Prestonovém obchodě, tak ten obchod je tady ne. OK, možná ještě o něco dál, omlám se, vteřinečku. Počkat, merchant, tak to se rovnou nakoupím, protože já potřebuji tady dodělat ten další level, i když on už další level asi není. Už jsem to vymaxoval, těžko říct, i když ono to tak se netváří, tak jsem to nejspíš vymaxoval. A podle mě to je tady ten obchod, ukáž. A ne, tak tady taky není, WTF, kde je? No hele hoši, tak či tak, i kdybych tady ten obchod nebyl, tak tady ještě se změnila od minulého updateu jedna věc. A to je, že když na tady si dveře zaťuká, tak tady to teď vám hodí jinou hlášku než předtím, předtím to házelo něco jiného, jakože v tomhle stromě nikdo není, nebo tak něco, nebo že nikdo není doma, tak teď on to napíše místo toho, že to zní jako prázdný strom, což jaký divný, podle mě tady v tom stromě taky se něco v budoucnu bude dít, buď tak, nebo tam muset třeba vyspřípadat nahoru, což by reálně možná mohlo, ne, no, nevím, podle mě něco buď nahoře bude, nebo někde, kdybyste měli čas, tak to klidně můžete vyzkoušet, já tady asi u tohohle víc času nebudu ztrácet, ale podle mě s tím strojem určitě něco v budoucnu budeme moci očekávat na 100%. Tak, v každém případě, tady je Prestonův obchod a ještě stále nikdo neuhodl heslo do Prestonového obchodu. Pokud byste nevěděli, co v tady jsem obchodě nejspíš budete moc očekávat, já bych řekl, že to bude na styl merchanta, no jen s tím rozdílem, že tam budou mnohem lepší věci na prodej. Co přesně to se říct, já jsem tam se tam ještě nedostal a nikdo se tam taky ještě nedostal, takže těžko říct, co tam bude. Každopádně třeba v příštím videu bychom si mohli zareagovat na něco, nějaký lidi, co zkoušej nebo tak, nebo zkusit se tam dostat ještě víc, jo, ale hele, na té ceduli bylo Preston was here, tak možná, že když to takhle třeba napíšu, tak ne, nic, nope, try again mi to napsal, takže bohužel to nefunguje, možná třeba free, jo, nebo pet simulator 99, třeba těžko říct, hele, asi to nefunguje, nechám to bejt, nemám čas tady to zkoušet, to bude asi na celý dny sezení a hlavně to, jak říkám, ještě nikdo neprolomil, takže šance, že to prolomím zrovna já, je fakt malá. Jo, bohužel. Nicméně, jak jsem vám chtěl ukázat tu největší šanci na to získat právě novýho Huge, jo, protože pokud nevíte, tak tady je spousty miniher, je tady spousty i možností získat Huge a tak. V každém případě, hele, když dojdete takhle sem, tak tady je chest rush a z tohohle vám může padnout tady ten Huge Fire Horse, OK? No, co pro to udělat, abyste ho získali? Já jsem si všiml takový jedný věci, že vlastně tady v té hře můžete mít enchanty, takže já doporučuji vřele, jsem asi nahodit něco jako Treasure Hunter maximální, nebo tak něco bych tam dal, jo, já bych tam dal třeba takhle, to dám třikrát Treasure Hunter, jo, mám jenom ta dva na pětce, jednoho na čtyřce bohužel, no a Strong Petty, že jo, samozřejmě, jo, s tím, že tohle je asi úplně zbytečný v téhle hře, a namísto toho bych tam mohl dát třeba Criticale dvakrát, a nebo ještě něco jiného, to těžko říct, nevím, co jiného bych tam dal, asi bych to takhle nechal, protože tohle to bohužel vám nedá žádnou šanci na to, že vám padou nějaký hugeové, nebo právě předměty, jo. Zatímco Treasure Hunter vám zvyšuje šanci, že vám padne nějaký předmět o 30%, jo. A pokud byste chtěli ještě větší šance, tak byste tam měli dát toho Huge Hunter, ale ten Huge Hunter už jsem v minulém videu říkal, že není až tak moc dobrý, že tady ten Game Pass vám dá 2500% a samotný ten Enchant vám dá nějakých 30-40%, což je skoro nic. Nicméně, pokud do tady síry půjdete, doporučuji vřele si nahodit asi něco jako Damage 4 si dám a možná bych tam dal i nějaký ten Treasure Hunter, dám si vám třeba takhle, jo, víckrát klidně. No, tady si tu hru můžete hrát jednou za 2 hodiny a i tak těch Huge už je 331, což je reálně docela dost, jo. Těch, co byli přijeli předtím, tak zase tolik nebylo. Takže hele, bez ohledu na to, jak to dopadne, já se zapnu všechny itemy, jo, takhle prostě dáme tomu maximální šanci. No a bum, takhle všechno zapnu a jdeme prostě do toho. Jako buď něco dostane nebo ne, to už je asi jedno, ale teďko rychle pojďme, bum.
Tak, tady jsme dostali první, tady z toho je šance na Huge je fakt malá, takže ani nemá smysl komentovat, ale myslím si, že bychom se měli dostat k tomu poslednímu levelu třeba do 4 minut nejpozději, jak vidíte, že vám tady padají nějaký předměty. Jo, a už můžeme do té poslední lokace asi. Ne, ještě to není poslední lokace. V té poslední lokaci totiž nemáte takové velké čestky, ale takovýhle malinký, z kterých vám právě něco může padat, takže to je docela hustý. Já tam ještě bohužel nemám dosah, ale už můžu klikat, vidíte. A jsme tam skoro za, hele, 4.15 a jsme tam, takže docela v pohodě. No a tady teď pojďme farmit, uvidíme, kolik nám toho padne. Mimochodem vidíte, že fakt předměty padají tady dost často. Máme jeden item, druhý item, jo. Pá toho takzvané požehnaně. No a mimochodem úplně stejně, jako já, když tady takhle farmím ty předměty, tak vám může vyskočit, že se získali novýho Huge, jo. Je na něj docela velká šance, pokud by se vás zajímaly ty šance, tak když vidíte na obrazovce. Je to asi, je to určitě definitivně největší šance na Huge ze všech těch miniher, takže pokud něco chcete dělat, tak určitě doporučuju tady z tu hru, jenom tam musíte nějaký silný pety. No a samozřejmě všechny ty boosty nejlépe zaplý, ať prostě máte největší šance na to, že vám to něco padne, jo. Víte, že mě to fakt padá docela dost a máme ještě 4 minuty, takže uvidíme. Co nám padne všechno. Každopádně zajímavý je, jak říkám, že prostě takhle ten Huge se nám neobjeví nějak přes svou obrazovku, nebo to vypne hru, ale prostě ho dostanete jako item, což je zvláštní, ale jo, prostě je to asi nejlepší Huge, takže chápu, proč to udělali takovýmhle způsobem a ne jiným, no. Tak. Jinak prosím vás, berte v potaz, kolik tady těch truhel zničíte, že vidíte, že já to ničím každou chvíli, že prostě ty truhly se pomalu ani nestihnou spavnout, takže já jich fakt zničím hodně a ta šance i přesto, že může se stát malá, protože nám to vypadá jako malá šance, tak furt je to jakoby docela velká šance, jo, jakoby kdyby já se měl přesně kolik to je. Hele, šance je jedna z milionů, ale nepočítám do toho ty boosty, jo, jak říkám, je tady spousty boostů, který máme zaplít, třeba tohleto nám dává 25% nahoru, takže jo, to je jedna věc. Potom samozřejmě mám enchanty zaplé, jo, což taky docela dost dělá, berte potaz, že tady mám, jenom na tady, že mám 30, 30 a 25, tak to je nějakých dalších 85% šance, plus samozřejmě ještě tady mám zaplý Rainbow, tyhle ty fruity, no a já můžu vlastně, ještě mi tak napadlo, že já krom tohohle tak si ještě můžu zapnout samotný třeba tady ten pineapple, víš, jakože takhle, že takhle to ještě můžu zapnout, jo. To jsem asi na to přišel brzo, ale na teď ty itemy dropují fakt často, jakože. To jsem možná fakt mohl zapnout dřív, bohužel jsem hlupák, jo, ale nedá se svítit, jo, takže na tady to taky pozor, jo. No, zbývají poslední 3 vteřiny, mám takovej vnitřní pocit, že ten Huge nepadl, ale jak říkám, hoši, vy to běžte určitě zkusit, pokud máte nějaký silný tým, protože ta šance je tady fakt velká a myslím si, že to Big Games časem změní, jo, a dokonce, jak říkám, tady dali ten cooldown, protože oni jsou si sami vědomi, že ta šance je poměrně velká, určitě větší, jak u ostatních her a byla by to prostě blbost, no, ale já když se takhle podívám, tak tady toho Huge nevidím, takže bohužel nepadl, jo. Jako s tím jsem vás tak nějak počítal, já jsem nečekal, že to padne, jo, jako bylo by to samozřejmě super, ale ta šance je jakože fakt taková, že si myslím, že jednou za 10 pokusů vám to padne, takže přibližně nějakých 20 hodin hraní nebo 20 hodin než to čistého času. Ale těžko říct, to je jenom jako moje domněnka, možná říkám blbosti, jo, takže nechtejte z toho, jo, nejlépe, ať zbytečně potom nejste třeba zklamaný, ale určitě to stojí za zkoušku, protože prostě proč ne, že jo. No a jak když třeba budu farmit sem, tak asi tady můžu to videjko úplně bohatě utnout, protože si myslím, že jsem vám řekl zase něco naučného, něco nového. Pokud byste chtěli další videjko speciálně na 90, tak mi neváhejte napsat dolů do komentářů. No a já se s vámi loučím, mějte se pěkně, zatím čau.